Čau párci, já vás zdravím neobvykle vedlejší místnosti, jako tady stodoly. A trošku jsme to tady předělali jako na lakírnický studio. Není to úplně teda nejlepší, ale je to hodně na profesionální úrovni, jo. Takže tady prostě mám takhle zavěšení zadní vrata. Tady je jako hodně precizní strop, vůbec na to nepadá žádný bordel. Ale můžete si fakt všimnout, že jako fakt na tom nic není, jo, paradoxně to nechápu. Tady jsou na tátový cabrio blatníky. Takže to chci udělat. Ale co jsem vám hlavně chtěl říct, že jste mě furt všichni jako, nebo ne všichni, ale většina z vás jako, že to stříkám sprayem, jako tadyhle ty věci. Si myslím jako, že není vůbec těžký si udělat sprayem. A tady to už teda trošičku jako těžší je. To vypadá, že to je matný to není. Ale na co jsem tady přišel, tak co se mi osvědčilo na tom zase, na tom zadním čelu a na tom nárazníku u golfa, tak existují takovýhle spreje, který mají tady dole takový jako aktivátor, nebo jak bych to nazval. A tím aktivujete tu židlo do toho bezbarvého laku a vydrží to úplně stejně, jako když to, nebo jako je to vytužený, nebo já nevím, jak to mám říct, je to prostě tvrdý ten lak, že tomu nevadí ani když na to kápne třeba benzín, nebo to nevyšisuje jako po nějakém čase. A je to zkoušený vlastně od kamaráda, který s tím dělal taky nějaký díly, dělal si s tím blatník a 2 roky to drží a prej jako v pohodě úplně, jo. Takže nevím, proč to všichni jako takhle hejtíte, když tohle se dá udělat jako doma takhle relativně za pár peněz. I když tady to, konkrétně tadyhle ten malý spray stojí asi 4 kila, jo, takže to úplně zas tak levný není, ale zase to vydrží, jo. Spray jsem si nechal namíchat prostě barů, tak to jsou taky další nějaký 2-3 kila. Ale třeba takovou kapotu a střechu, to už jsou velký plochy a to budu nechávat lakovat, jako to normálně odvezu do lakovny potom. Protože na to si sám netroufnu a to už jako taková sranda není, ale takovýhle věci si myslím, že jako si zvládne každý udělat sám, to samý tady, protože ty byly úplně schnilý na té jedničce. Takže to další věc, jako jo, co doporučím, nekupovat fakt repliku, jako táto to tam pasoval a to prostě je nemožný to tam napasovat, jo, takže potom se ženem do budoucna jako asi originál, jestli to půjde sehnat vůbec, jo, někde, protože originál díly na tady ty starý auta prostě nejsou a když tak to stojí hrozný kotel, takže to se potom bude muset sehnat, ale furt, aby to prošlo technickou a to, tak prostě furt je tady to lepší než tohle, jo. Což byly úplně schnilý ty blatníky, vyhnilý to bylo, aha, nebylo to dobrý. Takže, a to jsem vám vlastně neukázal, táty cabrio, ale k tomu se dostaneme třeba v dalším videu nebo to. A to je taky zajímavý kousek, jo. Takže já tady jdu lakovat ty zadní vrata a tady vlastně blatníky tátovi. Dneska tady máme takovou suvku, protože hodně z vás se ptalo, kde jako scháním díly a kde to prostě beru, jo, a tohle z toho, kde na to chodím. Takže každý se bude asi divit, ale většinu na Bazoši nebo eBay nebo takhle jo, scháním. A řeknu vám to, jak to teda dělám, jak na to, jo, kdyby to náhodou někdo si nedokázal jako vymyslet, jak na to opravdu, jak hledat díly, jo, na auto. Protože nechápu, co je na tom nepochopitelného, ale normálně si sednete k internetu a hledáte, jo. Ale já to vždycky dělám teda tak, že si vytisknu víc plakátů, inzerátů, takhle a v nějaký stejný trase, jako jo, zhruba. Třeba teďko jsme tady v Teplicích, takže v Teplicích tady má kola za litr Fahrenheit, jo.
Takže prostě to je takový, ty komi nebral telefon, takže nevím, takže možná po cestě zpátky. Tady jedu kvůli tomuhle, to je na té trojku vlastně ten podspoiler, ale borec říkal, že budu muset vzít i přední velký nárazník, takže který potom asi prodám, nebo já nevím. No a má i masku, tadyhle s těma hranatýma světlama na té trojku, takže nevím, protože za to chce 10 000, jako jenom za tu masku s těma se světlama, což se mi zdá trošku dost, ale zase nejsou a je to taková normální cena, ale momentálně pro mě je to drahý. Dál teda tady mám, tady to nejde vidět, ale jedničku Golfa, taky Karlovy Vary, a borec tam má na prodej někde rádio, jo, originál, takže kvůli tomu tam bych jel. A dál, tohle je trošičku z ruky, to je Kladno, to jsem si vytiskl jenom tak, ale je to koberec do té trojky. Ale, co jsem si s borcem volal, tak je to do benzína. A benzín od nafťáka má jinačí tadyhle ten tunel. Takže to nevím, jestli vůbec bude dobrý. No a tohle je celý můj postup, takže já si najdu inzeráty, sednu do auta a jedu. To je celý. Takže teďko se vydáváme teda do Sokolova. Karlovy Vary, Sokolov, Karlovy Vary, no a jdeme hantit díly na T3 a na golfíky. To je lepší den jet pro díly, jsem si fakt normálně vybrat nemohl. Ty krása. Tak to kecáš. Znamená se to, málem neprojel. Trošku nám prší na cestě, ale pánovi jsem se teda dovolal, respektive jeho tátovi, protože si to museli nějak přehodit, protože Boris to prodával také na Moravě, tak mi to dával jeho táta. A říkal jsem, že tohle to jako nepůjde zachránit, že jo. Jak koukám na mistři zastavárny, tak se leccos naučím, takže jsem začal smlouvat, že jo. Takže jsem je dostal za 800 a nakonec jsem k tomu dostal ještě tady, ku podivu, nějaký prostě prospekty, jo. Respekt, nebo nějaký časopisy. Ale čekujte, KČSO, jo, 350, takže to bude pěkně starý, vůbec nevím co, jako to. Ale jsou tady nějaký články, docela si myslím, že je škoda to vyhazovat, jak to pán chtěl vyhodit, takže jsem říkal, že ho to velice rád zbavím. A nevím, co tam v tom najdu, jestli v tom něco vůbec najdu. Disky teda jsou olezlý, nevypadá, že by byly nakopaný nebo popraskaný, jenom jsou prostě olezlý, zoxidovaný, ale to není nic, s čím bychom se neporadili, že jo. Takže opravdu doporučuji koukat na mistři zastavárny a válka skladů, že jo. Tam se leccos naučíte, protože vetešáctví vládne světu. No a my jedeme teda dál a to bude zastávka v Sokolově pro přední nárazník na té trojku a hlavně pod spoiler, kvůli kterému ten komplet celý vlastně kupuju. Takže jedem, další obchod mám za sebou a nezůstalo to teda jenom u toho vlastně toho kitu, jo. Tadyhle z toho, s tím nárazníkem, ale nakonec jsem teda vzal fakt i tu masku s těma světlama, komplet. Takže mám vlastně dvě ty masky, kterou jsem chtěl už od začátku, tady s těma světlama, s těma dvouma, za hodně luxusní cenu, takže to jsem rád, ale ta největší, možno největší bomba, ono tady to, jenom ta maska a ten, jakoby, to lízátko, tak to už je samo o sobě bomba, ale až vám řeknu, za kolik jsem sehnal tohle, kdo se vyzná ve Volkswagenech, tak ví, že už jeden volant tady len ten mám, ale chtěl jsem novej, komplet s troubítkem. Normálně tady za to, nevím co to bylo, tady za to zatroubilo prostě, já jsem to zmáčknul, tak nějaká tady ta, zámhle mám trošku, jakoby, křoví. Tady za to by se nemusel stydět normálně ani čamlí, jo, protože, já chvilku nechám, ať si řeknete kolik, jako, si myslíte, že jsem za to dál, jo. Nebudu vás napínat, talíř, opravdu talíř, aka litr, za komplet celý volant, vlastně s tím troubítkem, funkční, jo, s těma pružinkama, originál všechno. Takže má to oplastování i vzadu, jenom tady je trošičku orezlej. Takže tady proto jsem původně ani nejel, jel jsem na to rádio,
No a pán, že tam má nějaký volant sportovní, že rádio nakonec neprodá, že to prodá komplet s tím autem, tak jak to bylo, a že prej tam má sportovní volant, tak říkám, tak mi ho ukažte, schválně. A on prej, no ale za 5 kilo ho nenechám, to prostě to, já vím, že to je cený a to. Ale asi úplně nevěděl, jak je to moc cený. Takže já jsem jel pro rádio, rádio jsem nepořídil, protože pán ho nechtěl prodat, ale pořídil jsem tohle. Takže jako dnešek opravdu dobrý, celý tohle, co je tady, tak mě to vyšlo na kolik? No 8 litr a 800 kola, takže 9800, jestli spočítám správně. Takže to si myslím, že je hodně luxusný. Jako kdo se v tom pohybuje, tak ví, kolik co stojí. A ještě teda dostal se nabídku na kola, zajímavý. Tak uvidíme, to možná dořešíme příští týden. No a sám nevím, kam to už budu dávat. Ale sice asi nebudu tak měsíc jíst, ale za tohle to stojí, protože ty díly prostě nejsou. A když dáváte do toho, do pucu ty auta, tak je dobrý tohle to mít. Samozřejmě kolikrát opravdu jedu třeba na inzeráty, scháním přední nárazník už asi měsíc na Golfu 2, vlastně ten širokej. A jel jsem už dvakrát, najel jsem, já nevím, zhruba takových 200-250 kiláků a furt ho nemám, protože na druhou stranu jsou lidi, ty, co vám řeknou, hele jo, je to prostě volámaný, je to třeba na hovno, nejezdi, nebo tohle to, co chceš, asi to úplně nesplňuje. A jsou na druhou stranu lidi takový, že oni vám řeknou, že je to skvělý, je to nevolámaný, že to má všechny držáky. Ještě se jich zeptáte, má to opravdu všechny držáky, aby to drželo, aby to pasovalo. Není poškrábaná ta struktura a tohle. Řeknou vám, jo, trošku tam jsou škrábance nebo tohle, ale držáky to má všechny. No a vy tam přijedete a samozřejmě má to jeden držák. Jak na boku, vepředu to nemá žádnej a na boku taky ne. Takže scháním když tak novej nárazník, širokej, ne repliku, jenom originál. Jenom mimochodem, jestli do té doby, než to bude online, tohle neseženu. Ale opravdu najel jsem hodně kilometrů i jakoby zbytečně, nezadaří se tolik jako třeba dneska, že opravdu dneska jsem toho nakoupil hodně. Takže tady tím bych asi uzavřel dnešní jako den a kapitolu, jak scháním díly. Takže ještě jsem rád, že se to opravdu takhle zadařilo. A opravdu bazoš a hledat. Večer si sednou k internetu, projíždět různý eBaye, bazoše a takovéhle věci. A nebo přes známí, nebo už i lidi mi nabízejí sami, jako teďko mi nabízeli dokonce celý auta, jako Volkswagen starý, ale já už to prostě nemám kam dávat ty auto, takže do té doby, než se vyřeší nějaký místo asi, tak už žádný nový auto nebude. Takže asi se pustíme znova do práce, budeme dělat dveře. Takže za dnešek, jak jsem pro ty díly, tak jsem natočil 343,6 km. Takže není to, že zajedete do vedlejší vesnice, ale trošku kvůli těm dílům musíte cestovat, takže to taky do toho spadá. Ještě to jsem chtěl říct, že ujet trošku nějakou dálku většinou není úplně tak jako neobvyklý tady v tom. Takže některý lidi jezdí třeba do Německa, do Švédska a takhle, takže to k tomu patří asi trošku a to je všechno. Já se teda půjdu pustit do nějaký práce tady. Hlavně je teda na tom lízátku nebo na tom pod spoileru. Protože jak je z laminátu, tak samozřejmě to tady někdo nahulil předtím jako napřímo, tím se to vyrvalo, že jo? Tím se tady zvětšila ta díra, protože tady byly všude takovýhle dírky. A jak se tam nahulil, tak se vyrval, že jo? Takže to je jasně, že tady se to bude muset opravit tadyhle ty plochy, tak to zakytuju tím skelným tmelem nejspíš a pokusím se to všechno poopravit tak nějak, co tady je. Tady ten je ještě trošičku možná horší, je tady prasklej lehce ze spoda, ale není to tak nejhorší, tady ještě je takovej ten, ale všechno se to dá udělat, jo. Takže to teďko do toho se pustím, protože na Transporter Club sraz bych to chtěl mít všechno hotový, tadyhle to. Ty světla tam zatím dávat asi nebudu,
tou maskou, tu se nechám tady v krabici, ale tohle se tam chci dát 100%, takže aby se to trošičku zase odlišilo, aspoň něčím trošičku, takže jdeme se pustit do tohle. Tak máme teda obroušeno, vykytováno a teďko tady řeším namíchání té mipy barvy. Teďko tady s Mahabem řeším vlastně, jak čím to namíchat, protože nevím, jestli nitro ředidlem, anebo tím druhým. Takže to tady teďko řešíme a já se v tom fakt nevyznám, tadyhle v tom, takže protože mně se to zdá prostě, že je to takový hustý furt a ona mi ta pistole pak hodně flusala, jako jo. Takový, že to nebylo úplně nejlepší tady třeba, a ono to je špinavý, ale prostě tady, jako zdá se mi to takový, že není to úplně, i když tady jo, tady je to docela dobrý. No těžko říct, no, radši bych to teda to měl tak, jak to má být, jako řidčí by to bylo lepší, asi si myslím. No a vesnicky to tady teda nějak poleju. Zachránil jsem to, co se dalo, ono jak to má tu strukturu, tak to docela se to ještě musí vybrousit teda. Tak ono se to jakoby zaleje a bude to dobrý, se myslím. Tak opět hodně profesionální lakírnický box. Jenom jsem vám teda teďko chtěl ukázat to, že když to podržíte delší dobu na jednom místě, tak se vám tam prostě dostane víc té barvy, logicky. Ale není to takhle matný, jakoby hezký, je to takový, že tam té barvy je fakt hodně a dost se to leskne, jo. Takže proto potom budu dávat další vrstvu akorát. Takže tím to jenom popráším, aby se to sjednotilo a myslím si, že to bude dobrý. Zase na druhou stranu, když tam dáte víc té barvy, tak když tam jsou nějaký nerovnosti a to, tak vám to zakryje a vy si vytvoříte prostě takovou tu strukturu toho, že tady třeba vůbec nejde vidět, že tam byly ty vrejpance do těch kamínků a tak. Teďko tady řeším, jak to tam přidělám a vůbec jako jak to bude vypadat. A myslím si, že to bude vypadat velice dobře s tím pod spoilerem takhle. Je to takový prostě, je to takový lepší. Je to nižší, líbí se mi to opticky víc a hlavně se mi líbí, jak to prostě jde tady takhle zároveň s tím, to se mi líbí, jo. To je hezky udělaný. A ani se mi to tolik nelíbí s tím širokým nárazníkem právě, jako tady s tím krátkým. Takže to tam nějak přitom. Jsou tady na to díry, ale jak jsem říkal, budu si muset vytvořit prostě takovej, tady říznu ten profil a tímhle s tím, aby se to prostě aby to drželo pořádně k tomu, k té kastli, tak tady to prostě fiknu a udělám si takový prostě pláty a tím to tam přidělám, takže snad to bude dobrý, no, ale myslím si, že rozhodně krok vpřed jako v designu. Já jsem teda dodělal ten spoiler a teďka jsem zkoušel ještě ty hranatý světla na auto. Musím říct, že takhle se to možná teďko líbí momentálně víc. Tadyhle si světla tam stejně nemůžu dát, protože musím objednat ty držáky tady, prostě tady chybějí. Takže ono to je takový bakrelatý. Vždy musím někde sehnat, doufám, že to bude objednat nový. No a s tím lízátkem to prostě vypadá hodně dobře, takhle když se na to člověk koukne ze strany. Vypadá to fakt dobře. Takže já jsem spokojený. Můžu vám to vlastně hodit tady na fotku vedle sebe, jak to vypadá s těma hranatýma světlama. Není to taky vůbec špatný, ale ježiši.
Není to taky teda vůbec špatný, ale chce to tam obnovit ten stříbrný proužek nebo ten chromovej, že to se asi udělá folií nebo nevím, nebo ho udělá stříbrný prostě jak tady na té masce. A aby to trošičku vyniknulo, protože to zaniká hodně ta maska. A teďko akorát zbývá ještě donatovat značku a tady co mám navedený kabel, to jsem udělal trošičku delší, vlastně tady od tý 12V, to už mám od z minulého roka navedený a jen to napojit na baterku, takže to zbývá akorát udělat a pak jenom vomejt a je to připravený na Transporter Club Stras, na který jdeme tenhle pátek, máme to nějakých 400 kiláků, jo, takže opravdu to je docela dálka. Ještě jsem teda řešil měnič a tady v téčku ho mám teda vyřešený tamhle. Ale půjde to asi do té štyrky, tohle, to co tady mám, já jsem objednával z Číny. Objednával jsem takovejhle měnič, jo. Takže tady jak to bude chodit. A můžeme si to tady asi ukázat. A co mě na tom, jako ta barva je taková jako hodně teplá teda. Shouyang. Shuan. No, čím on ze mě nebude. Ale vypadá to asi nějak takhle. A kvůli čemu jsem to teda bral? Hlavně kvůli tomu, že to tady má displej, tady vám to ukáže, kolik má baterka velkou, kolik to odebírá a tak. Takže to si tady můžeme ukázat, jenomže teď koukám, že se stal fail. Hodně velký fail. Protože... Co je to za zásuvky, no? To jsou jakoby, to není snad ani americká jako zásuvka. Takže bych mohl použít akorát... Jakože USB. Takže to je docela blbý teda. To jsem nevymyslel. Takže to nedám ani do téčka. No, ale prostě... No asi nic, jako prostě žádný není. Takže to byl další fail, já nevím, já mám teďko poslední dobou. Že se mi to nedaří, jo, prostě nic taky. Já jsem koukal na tvrdýho Boba a normálně... Taky měl nějaký špatný období. Tak já nevím, jestli to je jako přenositelný, nebo já fakt nevím, jo, jestli jako, je to divný, opravdu divný. Tohle to se mi teda fakt nepovedlo, jo. Tohle je fakt jako hodně špatný. Tyjo, já nevím, jestli to jde nějak předělat, nebo něco, tyjo, fakt nevím. No, takže to si moc neukážem teda, takže to nic. Bohužel, jdeme pokračovat dál. No příště si teda asi ukážeme táty cabrio tady, který je tady schovaný. A to si uděláme nějakou, nějak si to ukážeme si to prostě, no a tady to bude teda asi všechno. Tady pro to video, takže mějte se, jo a ještě vlastně jsem vám neukázal, jak jsem dolakoval ty dveře. Respektive já jsem je nedolakoval, protože jsem si tam drcnul a byl jsem z toho hodně špatný, takže jsem to ani jako nechtěl dělat, takže teďko to musím tam opravit. A drcnul jsem si do toho leštičkou, jsem to nedořekl. No ale to k tomu se dostaneme teda další nějaký díl. Takže no já se těším na příště, doufám, že to bude bez nějakého drcnutí jako minule, protože jsem byl fakt jako steklej z toho už. Já se mi to fakt jako povedlo hodně dobře jako nalakovat, jo. Takže jsem z toho byl buď to víc jako špatnej. No mějte se prostě hezky, těším se na vás příště. Sledujte mě na Facebooku, na Instagramu, všude možně, kde to jde, vlastně jenom tady na těch dvou sítích asi. Takže těším se na vás, mějte se hezky, ahoj.